Počítačová myš, prezentér, nebo třeba ovladač od televize nebo od nějakého projektoru. To všechno jsou věci, ve kterých nám někdy mohou vytéct baterky. No, když se taková věc stane, můžete si to velice jednoduše opravit sami. Budeme potřebovat destilovanou vodu, obyčejný ocet, kartáček na zuby a nějaké nádobky. Hodí se mít nějaký čistý alkohol, ale my se dneska obejdeme bez něj. Tady vidíte úplně typický příklad. To je prezentér, ve kterým vytekly baterky. Vidíte, že tady všude je ta kyselina. No a protože je to kyselina, tak ji rozpustíme jinou kyselinou. To je ocet. My si v ideálním případě to zařízení rozebereme, ale já to teďka rozebírat nebudu, protože bychom to třeba mohli poškodit. Ale když to jenom trochu jde, tak je vždycky lepší ten ovladač rozebrat. Tak vemu ten kartáček a takhle to rozpustím. Vidíte, jak to krásně pění, jo? Jak ta kyselina rozpouští jinou kyselinu. No a teď to vypláchnu, propláchnu to třeba destilovanou vodou. Když to dělám takhle jako já, když to je nerozebraný, tak si dejte veliký pozor na to, že to pak musíte velice dobře vysušit. A připomínám, ta voda musí být opravdu destilovaná. Jo, jinak by se poškodily ty plošné spoje, co tam jsou. V ideálním případě je ještě dobré do té vody přidat trošku čistého alkoholu. A to je proto, že se to potom rychleji odpaří. V každém případě klidně to nechte vysušit třeba do druhého dne. No, my jsme náš ovladač zachránili a jestli se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když mi dáte odběr. Mějte se moc hezky.